ty člověče, to dělá strašnou žízi, jo. Kvůli tomu musíte rozbíjet nádoby. Teď jsem to nerozbíjel, Lito. Kvůlíte. Teď jsem to zachytil. Tak je to nerozbitné. Co to bude, prosím? Já bych prosil pivo. Pivo podáváme pouze k jídlu, pane. Tak prosím vám nějakou limonádu nebo minerálku, jo? Limonády došly a minerálky nevedeme, pane. Takže nemáte k pití nic. Ale máme. Máme becherovku, koňak a pivo. Tak to je to pivko. Jsem špatně rozuměl, pane. Říkal jsem, že pivo podáváme pouze k jídlu. Prosím. Božko už jedlo, jo? Prosím vás. Jídelní list. Prosím. Já bych prosil tu vepřovou. Hotová jídla už jsou škrtnutá, pane. Takže k jídlu nemáte taky nic. Pane vrchní, prosím vás pěkně, můžeme dostat piva, my už jsme jedli. No co, co, co? Pět piv, prosím vás, ano. Počkej, jdeme, prosím, že pustí. To snad to pivo, to je omyl, ne? Jo, promiňte, my vlastně pivo nemůžeme. Ale dal byste ho tam tomu pánovi? Díky, slečno. Doufám, že vám to někdy oplatím. Víte teplý? Dovolte, jsme první cenová skupina. A vy jste jednička, tak už se nezlobte. Na vaše zdraví. Ahoj. A tady doma? Dobrý den, ve spolek. A větší. Ahoj, tati. Vítám tě, to jsem rád, že jsi doma. Natoč tam si dvě piva a trošku to ukryt. Dobrá, nemůžeš jít klukem. A návrat ztraceného syna. Je to návrat ztraceného syna. Já si tady zase stravuju. A co škola? Ty troufáš. Ale to víte. Pak už máš po zkouškách? Pořád toho tolik máš a najednou máš volno. Ne, nemám. Bro, a jak to hraješ? Co pak můžu vědět, že to nemá? Tati. Praskl si u zkoušky. Přiznej, barvo. Červený. A teď za mnou, pánu. Kasacink. A to má. To je hrozný. A ještě. Tím se vůbec nedáme. Jak to, že se nedá se mnou? S tím klukem budou věčné problémy. Prosím vás, pane Dostá, to dneska nemá problémy. Oje. Jo, všude dobře, v hospodě nejlíp. Pánové, barvit, barvit. Já taky nevím, co se tomu klukovi tady nelíbí. Já hospodě. Dal jsem ti dvě piva? A 20. A to má. Nevěř se ho. Poslechni, kolik už je to vlastně let? No jo, ještě vy s tím začínejte. Počkej, ty jsi měl nějaký malér ve škole nebo co? Ne, to ne. No, tak co se s tebou děje? Já nevím, no tak co mám dělat, když mám dojem, že to všecko nemá cenu. Ale ještě si trumfne. Já mám dojem, že to k ničemu nevede. Tak to chci zkusit jinak, no. Proto fix. Pane Popé, to musíš nejdřív něco pořádně naučit. Za mnou, prosím. Každý se ptá, proč a jak. Víš to, aby něco pořádného udělal. Vás to nikdy neštve? Pánové. Mladí dneska nemají žádnou zodpovědnost. Já myslím, že si nevybereš ho. Hlavně, že přijdou k hotovému. Pas.
jsem se lekl, že něco letí. Jo. Pardon, stalo se vám? To jsem mohla zabít. Jsem právě reagoval. Ty níž, to nemě lochtat. Ne, tam. Máte nic jiného na práci, soudružko? Ježiš, soudruh náčelník. Samozřejmě, ano, soudruh náčelníku, já jsem právě za vám chtěla jít s nějakou stížností, ale jsi tam nebyl. Tak... No co s tím já mám dělat? Proč nejdete za náčelníkem stanice? Ono se jedná o vašeho strojmistra. Ale já teď nemám čas. Já nevím, ale oni to chtějí žalovat. Co? Pořád něco. Tak ať jdou za náměstkem. To je hrozný, člověk neví, co dřív. Ne. To se nedá nic dělat, soudruh Baňa, který není na škole. No a kdy mám teda přijít, prosím vás? No přijďte přesně v 9 hodin. Já jsem se právě, já jsem se potřeboval informovat. Informace jsou tamhle na konci chodby. Já jdu jenom do zeleniny. Prosím vás, tady nikdo není. Prosím vás, halo? Halo? Se mi tady moc nevymlouvejte. Ještě se mi tady něco ztratí a potom to bude na mě. Co? Ježiš. Seberte to. Co? No ten vajgl. Vy si myslíte, že já budu po vás sbírat vajgly, jo? Tak to teda ne. Já si můžem ale nekouzit. Seberte to a mažte. Mažte, ať vás tady už nevidím. No. No prosím, prosím. Naschválnou. To jste vy, ten jste vysoký, co měl přijít v 9? No, to jsem já. No, soudruhu, když mám přijít v 9, tak nepřijdu až v 10, i když jsem z vysoké. No, žádná přesnost. A zvlášť ty chceš být mašinfíra, no tak ty to musíš mít přímo v genitálech, ne? Kdy se tím chci říct? No, dřív si lidi podle vlaku řídili hodinky. Jenomže ty to nepamatuješ, co? Ne, nepamatuju. Já jsem to viděl, totiž takový film jsem viděl. Já bych si chtěl právě omluvit.
Ani jsem se nenadal, že jsem neměl kliku. Ale jak to, že jste tady? Kdy vás pustili? No teď. Já jsem bouchal. A nikde jak jsem. Jste taky neslyšel? Jo tak, ty jsi byl zavřený tady v patře na 17. Já jsem byl. Byla to 17, že jo? Já právě nevím, protože to víte, kdy jste uvnitř. Ale jak to, že jsi nedodělal vysokou? No já jsem si říkal, že už to nějak dlouho trvá, no, že to jako na dlouhý lokte. Já právě bych chtěl zkusit něco dělat hned, teď. Já bych chtěl prostě jezdit. Jo, hochu, to není tak jednoduché, když se záclik na mašině, v depu, ve vozovně, kurz, to musíš mít do toho doktora? Ne. Tak jestli nemáš smysl v pořádku, tak to nemá smysl. Tak tohle je jednoduché. No. Snad to nebude takový problém, soudruho. No já nevím, abych se nesplet. No to bych vám neradil. Je to pro vás dost důležité. No jo, to já si právě uvědomuju. Nemyslete si, já to nepodceňuju. Já opravdu nevím, co bych vám řekl, no. Jestli... No. Teda se nic dělat, ale je to zcela jednoznačně oranžové. A to naprosto bez pochyby. To já jsem věděl ovšem. Tak proč jste to neřekl hned? Pardon, já jsem chtěl být přesný, poněvadž tady se všude... Jak si vyžaduje přesnost, tak jsem se jako nemohl hned rozhodnout. O čem? Ne, já jsem měl obavu, aby... Aby co? Co? Jenom, aby jste si nemyslel. No co a co? Já nevím, že třeba je to růžová, nebo co? No to volte! No ne, no protože samozřejmě, to může být trošku růžová, nebo i žlutá, je tam žlutá, ovšem oranžová. Nedá se říct jednoznačně, to je růžová nebo oranžová, nedá se říct ani, že to je žlutá. Co je podle vás tohle? Jako barevně? Ano. No ne, no, to je podobný, protože tady je karmín, že jo, je tam i bordo. Ano. A objevuje se tam cihlová... Ježišmarja, vy malujete nebo co? Ne, no, zkoušel jsem to, ale já jsem si nikdy nebyl jist, jestli to... Co? No, jestli to má cenu, no. Takže jste šel ke dráze, co? Ne, to já jsem zkoušel spoustu věcí, ale pak jsem si právě vzpomněl, páč. My jsme vždycky bydleli na nádraží. A tam byl jeden fíra, ten mě vždycky říkal. Člověče, ty budeš dobrý fíra. Páč, ty nejsi barvoslepý. No tak tu první smyslovou skupinu máte v pořádku. Centro, vyhoďte ho. Vyhoďte ho. Promiň. A co promiň? Já jsem rád, že jsi tu. Já už jsem stejně nevládal. Je tady někde volno? Jasné, ustav si tady pelech. Potřeba, co tu vlastně robíš? Já jsem myslel, že jsi někde na škole nebo něco. Ne, já jsem si to rozmyslel. Já jdu radši jezdit. Čím dřív, tím líp. Tím si nedočkávě jak ty ženské. Ty, je tady někde zrcadlo? Není jo, na čo? Vypadáš dobře. Když tě uvidí kůži, tak tě rozsápou jak hada. Jáš. Pojď sem, když si tu, tak se napijeme. Dík. Oj. Těbu, víš, co si ještě musíme urobit? Jízdní řád.
Ty, já jsem vyfasoval jízdní řády, předpisy. Všecko mám. Ty myslíš nějaké papíry, že? Šiš, to je hůlo. Já nemyslím papíry, já myslím jízdní řád na kočky. To musíme mít časově všecko perfektně sesumírované, aby jsme v tom neměli borda. No jo, pořádek, pořádek musí být. Já nevím, co se ti doma nelíbí. Pálí tě dobré bydlo, viď? Víš, jak by to bylo ideální? Ty bys měl obsluhu a já kuchyň a výčep. Ani babu bychom nepotřebovali. Nebo nějakou máš? Hospoda cestím kolášený k němu jede vlák. Už, už. Vidíš, a obyčejný gulášek jde dobře na oběd. A víš, na čem to záleží? Na čem? No, na barvě. A aby měl glans? No co, mladej? Hele, kam se hrnul, no? Pardon, promiňte, já jsem ti jenom psala. Prosím vás, ukažte mi tadyhle to, já bych si vzala ten přední kousek, jo? No jo, jenom, že to je zadní. To je zadní? No, já bych nepoznala. Aha, no jo, to je bláhy. To si hned člověk splete přední se zadním, víte, Liško? Tak mi to dejte. No jo, dáme to celý, víte. Ale ne, stačí půlka. Stačí půlka, ano, půlčičky, dvě krásný chrába, to bude, co? No jo, ta s očkem. Jo, mladá paní, to je dobře, že jste tady. No jo, volal pan manžel, že si proto přijdete, jak to tady včera zapomněl. Tak, a to, tady to je. Děkuju, co? Pepíček, slyšela jsem, že už jsou umřený v pořádku. No jo, a paní učitelka, děkuji, tato je v pořádku, je to placený. Děkuju. Já jsem mu včera nafackoval, no je to. Naschledanou, naschledanou. Že pozdravuju. Jo, a manžel se zase v pátek stavu. A co to bude? No, jako rychle. Na no, podívejte se, tak já už nemám tolik času, potřebuju kotlety. Dáme kotletičku, jen se srdce bude smát. No, tak tohle to vám zbylo, tak to nechci nějakou pořádnější. No, tamhle tu vzadu, tu mi ukažte, no. Není to tlustý? Otočte to. No, je to tlustý. To mi zeď nejí, já potřebuju libový. Ale paní, podívejte se, vy to tady poříznete a bude spokojenost. Jak je klid? Tak je pokoj. Já vím, co mužky potřebujou. Viď, Eliško? Jo, ale co potřebuje ženská, to je ti jedno. No jo, žensky, ty jsou furt nespokojený. 4,70. Já bych chtěla kousek něčeho na dietu. No prosím, a už je to tady. Já jsem si představila kousek telecího. Jo, mladá paní, kdyby bylo všecko, jak jsem si to představoval, tak už jsem dávno broučel. No tak nebručte, buďte veselá. Počkejte za 50 let, až se podíváte do zrcadla. 12,50. A tady mladej? Jednu housku. Co? Housku. Mladej je vegetarián. No jo. Čím dřív, tím líp. Nakonec to vás čeká všechny, že jo? Jde jenom o zvyk, že jo? Co tohle? Bude to dobrý? No co by to nebylo dobrý, mladý muži? Podívejte se, tady to odříznete pěkně nožejčkem a je to tady, mladá paní? 20 deka slaniny. 20 deka slaniny. Kolik to kusky? 8,60. Dejte to tady na pultě. Ano, slaninku dáme tady. Tak to bude. Haló? Mladý muži, ale já si myslím, že to uděláte doma, ne tady. To říká nožiček. No dobře, ale ne tady, čověče, hrkot, neprovokujte tady s tím nožem. No, no tak prosím vás, jděte s tím pryč, ještě sem někdo přijde, no vidíte už je... Je, to jste vy. Co se vám zase stalo? A co se posesal? Je to prostě 2244? To je chirurgie? Aha. Tak jste to vy? No, to jsem já. To jsem já. No já. No s tím pacem. Ne, no s tím pivem. No s tím... Aha. Já neopilím.
Já jsem, jestli bych mohl přijít někdy, já bych přišel. Je tady někdo? No, pojďte dál. Dobrý den. Co máte? Je, dobrý den. Já jsem tady s tím palcem. Aha, a s tím pivem už ne? Je, to jste byla vy? Já jsem se splet, pardon. Ale ne, pojďte, pojďte. Když jsme tady od toho, podíváme se na to, pojďte. Ale ne, to nic není. No takže co? Já jsem jenom chtěl... Promiňte, prosím vás, není tady ještě... Není tady ještě jiná? Jako holka? Ne, není. Já vám nestačím. Stačíte, ale vás neznám. No ale jí zřejmě taky ne, když nevíte ani, jak se jmenuje. Tak se seznámíme, když na tom tak trváte. Pojďte. Podíváme se na to, prosím. Prosím vás, co děláte? Je vám špatně? Já si myslím, že jste chtěla. Co jsem chtěla? No, abych se natáhl. Prosím vás, nenatahujte se mi tady a sedněte si. Ne! To mi nedělejte. Byl jste očkován? A proti čemu? Proti tetanu? Nebyl. Sestro! Ta už tady taky není. No tak to je ona. Která? No ta, co tu není. Sestro! Už jdu? Anatoxin, prosím. Ano. To není ona, víte? Vy jste myslel asi sestru Kopeckou. No, já jsem myslel tu taky. No. Tak ta tady taky není. Ježišmarja, injekci na co injekci. No, vidíte, jak jsme se krásně poznali. Teď už vím, jaký jste. Jaký? Srap. A vy? Já jsem velmi schovývavá. Tam máte... Au, jošoj! Tam máte bublinu. Ale jakou bublinu, prosím? To je nebezpečné hrozně. Je, vy jste ještě nevstal, jak to? Teď už jsem vás budila, teď to ještě bude na mě. Ale zbudte mě až ve 12, to úplně stačí. Ahoj. Ahoj. Co je? Že v pruser. No co je? No co je to? No co to je? Jsou jdou náčelníku. Tenhle ten se nám spěšuje dejchnout. Jste si vědom svého přestupku? Já jsem nepil. Na to se vás nikdo neptá. Ale pil. Nám přeci nebude někdo vykládat. Jo. Prosím, abyste nerušili úřední výkon. Počkejte mi. Jste si vědom svého přestupku proti pracovní kázni? Já jsem nechtěl přijít pozdě, no. Ale jste povinen podrobit se výkonu šetření, zda nejste pod vlivem alkoholu. Nejsem. Jak to, že nejste povinen? Já totiž nejsem pod vlivem toho, alkoholu. Tak proč jste se nepodrobil? Ale teď já bych se podrobil klidně. Proč jste ignoroval disciplinární řád? Teď říkám, já jsem nechtěl přijít pozdě, no. Uděluji vám disciplinární důtku. Jak se jmenujete? Jan Dostál? Je to možný? Tak ty seš ten Jenda Dostál. Ale hochu zlatej, to směl říct hned. Tvůj pradědeček a dědeček byl s mým otcem a dědem. No pojď, podívej se, vidíš? Vidíš, to je velice vzácná, cenná fotografie. A podívej se. No třeba ho nepoznáváš? No vždyť je to tvůj praděd. No vidíš. Byl v tom vlaku, který se srazil s vlakem, s ochranným vlakem následníka trůnu.
Tak to se nic neboj. Já na tu dolinu. Můžeš být klidný. Neboj. Já na tu dolinu. Nic se ti nestane. Ale příště už nepíš, rozumíš? Já jsem opravdu nepil. Ale však mi strajda řek, když byl minulý týden u mě. Tak čeho by se styděl? Já opravdu se bojím. Ale prostě tě čeho by se zbál? Ty se nemusíš ničeho bát, dostále. Tu já věřím, když budeš mi nějaký potíže. Ergo, dejte se mi nějaký jiný ručník. Já se opravdu bojím, že se budete zlobit. Ale za co mě máš? Jednou je tady tradice, tradice se musí dodržovat. To je zase moje disciplína. A disciplína, ta je u dráhy na prvním místě. To si pamatuj. Jakože jsem taky dostal ze Šumavy. Ne, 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 však my nejsme ze Šumavy. Já jsem se narodil, stařeček žije na nádraží, to se nemýlíte. A moja mama, my jsme Valaši. Zlizověc. A co se budu rozčilovat, stejně berem každýho. Herkot! Já vždycky vyžeru takovýho lempla. Člověče, kde jste byl? Vy nevíte, když jste chodí do práce? Ne, já jsem byl tam, to, u soudruha náčelníka. Jo tak, vy chodíte za starým a vlaky asi nebudou jezdit. Ne, já jsem chtěl stopat, já jsem... Nemluvím do toho, prosím mě, nechte být! Pojď, nechte si tady, jdi pokoj! Přípustný! Kdo je? Osud. Jo, to jste vy. Jste železničář. Co, nelíbím se vám? Ne. Proč? Vy jsem dost sexy? Vy máte spíš jako blbej komik. Blbej? Co máte proti komiku? Nebo proti železničářům? Měla. Nevnímám je pouze. Jste hodil vy? Ne, to byl nějaký železničář. Chcete si nějaký hodit? S váma se nebudu zahazovat, vy! Ježi, nestalo se vám něco? Nechte mě! Co si to dovolujete vy? Blbouny, já jsem reprezentantka! No slečno, nepohrdejte uniformou! Já jsem zajištěná existence! Kdybyste měla aspoň hvězdičky. Ostatně vaše disciplína nemůže být výnosnější. Čem vy vlastně děláte? Na beton. V lesi? Vy jste drvoštěpka? Závodím přece na saních. Na saňkách? Je, taková infantilita. Tak to se vračíte železničář. Jo, jenže tam si prý zase moc nevyděláte. A v amatérském sportu jo? To bys rád věděl, víš? Au! Ale stejně zajištěná existence to není. Aspoň je to zábava, ty. Zábava. Spíš nuda, ne? Pořád chcete někam drnčet po prdeli? Nebo to nedrnčí? To je jasný, že drnčí. Jenže po celém těle rozumíš. Protože já přitom ležím a nesedím na zadku jako ty v ty tvý zajištěný existenci. Rozumíš? Takhle to drnčí celým těle. A víš, jak musím mít silný záda a šílý spále tohle. A ruce a zápěstí. A víš, jaký mám, břicho? Šáhni. No tak nebudu šáhat tady na tebe. Buď se, prašť. Tak přece tě nebudu mlátit do břicha. Jo, ono se to řekne, vlak. Ale už jenom rozjezd ho. To si kolikrát myslíš, že už to je dobrý, že už jedeš a najednou bác ho. Čau. Polovina vlaku ještě stojí. Vy se vám to stalo někdy? No, mně ne. Pepíkovi Jilkovi. Má to ještě dneska pochroumaný zápěst. Vyťke to. No to já nevím. Jsem u toho nebyla. Ale říkali to. Jo, železnice. Tak chce tvrdý chlapi a ne nějaký papi. Řídím. No co mám bej? Mě to nevadí. Tak si řídí, když ty to dělá dobře, ne? Víš, co je pro mě nejhorší? Mlá. To je zabíjet. Jak vidím, že nevidím, to je mlíko, tak bych nejradši vlez pod peří. To je peklo. Zastavit nesmíš, dojet musíš a žádnej to neocení.
A za stejný prach. Jo, železnice. To musí být láska. Jinak se ti to ani nevyplatí. Mistře! Hlavně lochtá tady. Viděl, tady nemusím být, mistře. Pak troubím. Viděl jsi ten barák? Tam bydlí prýma baba. Až pojedem zpěv, tak ti ho ukážu. Kde? Kde? Nádraží tady mají docela pěkný. Je, to je pěkná kočka. Mistře! Ukáž, ukáž, kde je. Ale prosím tě. Dobrý den, pane učiteli. Nezdám. Jak by parťa? Nějaký laco. Člověče, to je hruza. Co ti lidi všecko nesežerou? Co nesežer? Ještě si vybíraj, kamarád můj zlatý. Co vy na to, pane učiteli? Co tělo žádá, to asi potřebuje. No jo. Proto si asi tak nerozuměj. Takže mám v sobě něco jiného. Právě, ty ti lidi nerozumí ani tomu žrádlu. Protože kdyby tomu rozuměli a budou si chtít dát znojemskou, no tak si dají frankfurtskou. Když si budou chtít dát něco houbama, tak si dají guláš, protože tam je stejně houby. Ovšem, chápete, co nastane? Když nejíte to, co jíte, a jíte vlastně to, co si myslíte, že jíte, rozumíte, oni? Rozumím, kamaráde. Ty jsi měl zůstat na té škole. Tak si právě lidi začínají přemýšlet. No, jenomže, chlapci, jestli by ten princip myšlení trochu nezjednodušujete. Už se každý kouká nad hlavnou a pak zbohem. A myslí si, že se na všechny může vyprdnout. Počkej, počkej. Taky podezříváš každého z toho nejhoršího. Co pan učitel si pomyslí? Lidi jsou v podstatě lepší, než si myslíme. No, paní, vidíte přece, že to piju, ne? No tak. Já zásadně o nikom předem nic nepředpokládám. Ni dobrý, ani zlý. No, proč bychom nemohli mít všichni to stejný? Když by se ušetřilo. No, a taky by se taky hned zjistil, jestli všichni si budou to sami myslet. No, při trochu dobré vůle by to šlo, ne? Ne, taková sugestce není vhodná pro život. Mě manželka vždycky vytíkala, že jsem si nasugeroval špatný... Maria. ...špatný žaludek. Posluhujte to, to je hodně. No, jestli vaše manželka nebo nějaká super kuchárka. No, ona je spíš primáška. To není na chirurgii? Hm? To já ji znám. To ono. Tak to je vaše žena. Jde si náhodou, on ti ho neočmuchává. Den, jízdenky, prosím. Prosím. No nedělej, nedělej. Já vím, že o mě víš. Teďko nic neříkej. Já na tebe vidím. Stejně se mi líbíš. Já nemusím o nikom nic vědět a stejně vím, jak skončí i jak dopadne. Tak teď například vím, že do toho čumíš úplně zbytečně. No prosím tě, v motoráku. Co? No kouři. No vidíš, mě nikdo neobalamutí. Ty študuješ, jo? Jo. No jo, každej se všechno vědět dopředu. Každej si chce být jistý. Každej se chce na něco spolehnout. Ty se učíš zase? Já jsem myslel, že to je jistý. Prosím tě, co je jistý? Co je zase jistý? No tak se neutrhuj na mě. Pak máš zase nějaký malé? Ne, ne. Co
potřebuji peníze. To jsem věděl. Jak to, že nemáš prachy? Tak, no. Normální kámička. Bereme v pozici. Co, ty půjdeš za dědou na Šumavu? Jo, to jsem ti zapomněl říct. Mám starost. Musím mu pomoct, nevím, co se tam děje. No jo, no, já potřebuji taky pomoct. Já mám rande. To nebudu poprvé. To je ženský, to je vyhávání peněz do vzduchu. Na to já nemám peníze. No prosím tě, ty mluvíš, jako kdybys nikdy neprohrál. Ale prohrál, synečku, prohrál. Ale těžko jsem to odpíkal. A těžko odpracoval. A vidíš, kde jsem. Já se taky budu muset tvrdě odpracovat. A ty syny, co mě dělala nebožka maminka. Nemyslíš si, synečku. Taky jsem si užil. No vidíš? A mě nic nepřeješ. Raději půjčet ženský. Takhle ovšem tati tu hospodinu sežení. No počkej, tak kolik potřebuješ? Já nevím, no. Jedna, dvě, tři. No zadrž se pak rád, ne? Ovšem to nemyslíš vážně, to je první celá skupina. Já se s tebe zblázním. Tati. Co zase? Vysokolská přirážka. No. Ale šlus. No šlus, ne? 160 korun, no. A jak takhle budu vypadat? No, dobře si obleč. No šaty dělají člověka. Já budu takhle. Co pak mi se to hezky? Já neříkám. Uniforma byla vždycky klasa. Zvlášť ženský po ní bláznili. To by zkoukal. A jaký respekt budila. Ale teď to už není ono. Nevím, čím to je. Nemá to ten švanc. Prosím tě, ty moje starý maturitní hadry asi mají, víc? No jen si je vem. Uvidíš, jaký dojem uděláš. Že ty jdeš do akce, chlapče? Co? Pojďte zahrajme mu něco, co mu dáme, dětko? Nebudem. Nebudem čas utrácet ti. Já si myslím, že bych to měla vyhrát já, jenže někteří říkají, že to hraje ta Zdenka Kalinová. A víš proč? Protože je vyzrálejší.
Tak já jsem si řekla, že na to taky vyzraju. Budeme si raději střádat, abychom na strádu nemuseli strádat. Počkej, Kaži. To budem. Jsem ti říkala o ty Kalinovi, ne? Všichni říkají, že je prostě vyzrálejší. A Kalinová je na tom líp. Ježišmarja, já prostě chci taky vyzrát. Rozumíš tomu? Ty snad nic nechápeš. No a... Počkej, ty jsi... No počkej, já jsem myslel, že ty snad... Ty jsi s někým to? Nikdy? Dovol. Čoče, snad nejsi pana. Ale ne. Já jenom nechápu, co na tom všichni lidi mají. Mě to prostě nebaví. Mě to nic neříká, rozumíš mi? Já nevím, co chceš dělat. Já nevím, no. Vlastně... Duša, ty si nemusím slíkat, ne? A toho. Co stojíš? Tak mi snad ukážeš to libido, ne? Libido. Ty asi zase nevíš, co to je, že jo? Co víš, že vím, co to je. Vím přesně, co to je. Tak mi to řekni. Počkej, no, to je strašně snadný, to je jenom... Rozumíš, jak bych ti to... Zrovna pro tebe... To by si musela, když ty zase nemáš zájem, to by to nebaví, no. Dospělá ženská, nevíš, co je libido. A ten zase, každý neví něco, že jo, ten zase neví to, ten neví to, no. Jak to potom vypadá, že jo, libido. No, každý to je, každý to taky má někde jinde, že jo. A je všecko amatérština, to je... Teď, rozumíš, teorie, já taky třeba hovořím. Rozumíš, teoreticky, a co? To se musí ani, to by se musel... Prakticky, no. No tak prakticky. Teď já nic jiného ze začátku nechci. Tak dělej. No dělej, no rozumíš, ale to není tak, dělej. To je atmosféra. Tak udělej tu atmosféru. No honem. Atmosféru, to není tak. To není tak. No, teď zas budu vědět prd. Ježišmarja, člověče, co po mně chceš? Proč zrovna já? Já jsem obyčejný železničář. No právě, že jsi jenom obyčejný železničář. Kalinová se taky vyspala s kdekým. Konečně. Co je? Kam jdeš, Honzo? Všim si pamatuji, že na dráze platí především disciplína. Hlavně, abys nepřehlíd nějakou návěst, jinak je to v háji. Dala odjezd. No tak je, no. Tady si každý den může dělat, co ho napadne. Jako jinde, kde si udělají zmetek a strčí ho do šuplíku. Slyšíte to? Co? Nějak motor něco. Jenom nepanikař. U týhle ty to chrastilo už jak byla nová. Co to je za kopec? Radši koukej na cestu, byl tam kolik, tak koukej. To není kopec. To je hora. No jo. Odsaď se to ani tak nezdá. Tak je to vždycky. Do začátku to ani tak nevypadá, nakonec je z toho průser jako hora. No bys koukal, jak ti dá takováhle hora v zimě zabrat. No jo. To asi dělá ta perspektiva. Na všechno si musíš dát bacha. Sakra, tady by někdo měl být návěstidlo. Hele.
teda čumím, jaké je lidem dneska všecko fuk. No jo, oni si v tom raze klidně chroustaj. Počkej, nech to. Vidíš tu budovici? Tak od ní začíná stoupání, jo? A když jsou ty její větve, když jsou svěšeny až na zem, macha, jo? Jo. Tak si píš, že za obloukem je závě jako prase. To na to musíš šlápnout pořádně, nebo co děláš? Nějak se naklání. No tak ubehli jsme v oblouku. Jedu předepsanou rychlostí. A to se vyprdni, když je takhle namrznuto, tak musíš ubrat, nebo ti to začne prokluzovat. Co když proti mě vyjede vlak? Co když se prostě spletou u návěsti den? Podívej, dodržuj předpisy, jo? Ale nezapomínej uvažovat. To víš, po smrti ti bude prd platný, že jsi měl pravdu. Dobrý den, paní primářko. Je, to jste vy. To jsem ráda, že vás vidím. Můžu vám nějak pomoct? No, ono to nestartuje. Já nevím, čím by to mohlo být. Jestli to je tím mrazem, nebo vlhkem. Víte, já opravdu nevím. Tak otevřte kapotu. Vy tomu rozumíte? Ukažte. Je odpojený kabel. Vážně? Jo, to se pozná. A podle čeho se to pozná? To se pozná podle zvuku starter. Aha, teda vy jste šikovné, opravdu. A nic jiného už tam není? Ne, to je v pořádku. Jestli to třeba není v karburátoru nebo tak, ne? A mám to zkusit? Můžete to zkusit. Nastartovat. Klidně to zkuste. Jo, tak já to zkusím. Počkejte, prosím vás, já bych jinak si nevěděla rady. Čekám. Je to bezvadný, tak za tohle vás zvu na výlet. No jo, já... Kam? Do Horních Kameniček jedu. Pojďte, já tam mám jednoho starého pacienta. Pojďte. Do Horních Kameniček. Tak jo. Takže jste rád, že jedete se mnou? Řekněte, jste rád? Jistě. Já právě jsem si říkal, že bych se šel podívat na tu sankarskou dráhu novou. No to je tady někde blízko, ne? Takže existence sestry Kopecké vás neustále fascinuje. Ona je špatná sestra. To nevím, já jsem ještě pracovat neviděla. Tak kdyby vy jste měla talent, tak co byste dělala vy? Já kdybych měla talent? No dovolte. Každý má přece nějaký talent. Jde jenom o to, aby každý neměl talent na něco jiného, než co dělá. Pozor, to klouže. Já jsem si napřed myslel, že nejtěžší je si vybrat. A teď? Teď si myslím, že nejtěžší je vůbec obstát. To je právě to, že lidi pořád spekulují jenom o výhodách. Místo, aby přemýšleli o smyslu své práce. No jo, vám se to mluví při vašem povolání. No jak to? Každý povolání přece může být poslání. Nebudu vás to otravovat. Zatím. Teda tady bych jet nechtěl. Drnčí, co? Děsně. Tenhle ten úsek je totiž nejrychlejší. Závodníci tady jedou tak rychle, že odkrvení mozku je takový, že jedou chvíli na bezvědomí. No co je? Chcete něco? Nic, se dívám. Se nemůžu dívat? Můžete, jestli máte oči. Tě Bůh. Tak co, jak to tam dole vypadá? Už jste skončili? Jo, skončili. Mají ty holky strach? O, některý jo, než se rozjedou. Pak už je to jedno, co? No, asi jo. Klid. Zase brzo najela zatáčku a má rozházený nohy. Kolikrát mám opakovat, do boha.
pokud u nás nebude uměle chlazená dráha, tak stejně nemáme na zimních hrách šanci. No, když nápadne sníh, tak jsme prostě v prdeli. To u nás na dráze je to, abych tak řekl, naopak. Jo. Tak čau. No jo, no má, no jo, no pojď, no jo, no jo. Děkuju. No jo, Mára. Nemůžu ji udržet v posteli, pořád chci něco dělat. Hrozný s tou mojou babou. No. Musíte zůstat v naprostém klidu. No, jsem ti to říkal. No jo. Hned jak protáhnou cestu, pro vás pošlu. Prosím, poslušte si. Ta koronární jednotka už tady měla být minulý týden, ale ten vagon prej se někde ztratil. Je to vůbec možný? No jo, no, to se někdy stane, že právě adresu zničí prudký déšť. Jestli chcete, já se vám na to můžu zeptat, paní primářko. To je pravda. Já jsem jednou zapomněl ve vlaku klobouk. Nemohl byste se mi na to taky zeptat? To víš, už tam na tebe čekají. Ne, no proč ne? Všecko je možné. To je hezká práce. Baví vás to? No, člověk musí dělat, co je potřeba. A kolik za to dostanete? No, podle toho. A třeba za takovou kartičku. 2 až 5 halířů. To není možné. No. Tolik? No. A kolik jich uděláte? No, podle toho, jak mě bolí oči. Prosím, poslušte si. Já nebudu, já řídím. A jen si klidně dejte. S autem se odtud stejně dostanete, dokud ty cesty neprotáhnou. Vážně? Vždyť už je sněhu až po okra. To tady budeme muset přespat. Vždyť už musím odházet, aby mohl vrata otevřít. A máte tady z postelí? No to se nestarejte, to budete spát na takových perových matracích, že vás to bude ráno hlava bolit. No to je bezvadný. Mám zhasnout? Ne, to je dobrý, to je dobrý. Když se normálně postaví, když vytáhnu ruku úplně všechny chlupy na celým těle. Ukažte. Co? Ukažte. Co? Ježiš, vy jste chlupatý. To máte na celým těle toto? Ne, no tak ruce, že jo, nohy. Jo. A potom, tady nemám, tady třeba nemám. Ukažte. A to je dobrý. Borgo, tady je zima. Každá vteřina je vzácností. S tebou. Já mám strach. Co? Já mám pořád dojem, že si to nějak všechno pletu. Ale nepleteš si, co by si si pletl. Hlavně je, že o sobě přemýšlíš. Panenko Maria, slyšel jsi? To fakt bojo. Ty nemáš srdce, ty prostě nemáš srdce. Ukáž, já se podívám. Ale vážně. No nemáš. Co? No nemáš. No tak se podívejte pořádně. Co kratichu, neslyším. Co vlastně opravdu Maro, co? Co? Ukáž. Já fakt se necítím. Já nějak cítím, že se necítím ve své kůži. Jakou kůži? On myslí o ty naší kozy. Sakra, babo, pořád co máš s těma tvýma kozama. Ona ho vyšlečkuje. Tak tam ti. Ne. Ticho, babo, sakra, sejím. Jseš marlo, ticho. Mě miluješ, viď? Já jsem se tě nějak nepříjemně dotkla. Co? Jestli jsem se tě nějak dotkla nepříjemně. Ne, já nemám čas. Mrhat časem. Thank you.
Čověč, já už ničemu nerozumím. Vždycky čekám, že to přijde odsát. A ono to zrovna přijde z druhé strany. A člověče, nebo si myslím, že to už mi to musí bouchnout a ono ne. To blbnej, to blbnej. Ty to máš jako s tím počasím, ne? Hlásej, že přijde teplá fronta, no a vidíš, sněží. Mě nikdo nepopalamutí. Mám oči, ne? Vidím, ne? Vidím. Když sněží, tak se asi ochlazuje, ne? No, to se ti lehko řekne. A jak to chceš poznat v práci? A nebo v manželství? To si myslíš, že je všechno v úplném pořádku a zatím, no prosím tě, teď jsem dostal ráno obsílku od soudu. No jo, stará se se mnou rozvádí. To mě jako když hrom praští. Ona tě viděla s Maškou? Co? Ale prosím tě, to ne. To mám takovej fíkl, ta vyprdla, no ta, přece bych ji tím neurazil. No a teď to mám za to, takovýhle parohy. To přece ví dávno každej, ne? Co? No co? No tam to. Teda Vendo, tu seš kamarád. Klidni se. Jak to, že jsi nic neřek? Prosím tě. Ale ty, prosím tě. To se tě, přece neříká, pravda. A počkej, to parohy jako od Mašky nebo od manželky? Přece od obou. Slyšel jste to? Je pak na někoho nějaký spolehnutí? Jo, kdyby člověk mohl na to rovnou nějak jinak a předpokládat, že to dopadne zrovna opačně. No jo, no. No ne, no, tak jsem to dělal. Říkal jsem si, to přece nemůže vypoknout. To by bylo moc logický. Jo, vidíte, a prázdno a dopadlo to zrovna logicky. No nebyl byste z toho magor? Jo, skoro jo. Jsi nějaký zaražený? Co je tím, prosím? Ale ne, já jsem ho hrozně utáhlý. A z čeho? Jsi ponoční? To ne, já jako by byl člověč. Tak, jdeš tak. Vlastně, hromě, no mě vůbec nepasuje. Jestli přijdou chlapi na kartičku, zaskočíš mě, je? Ne, tati, prosím tě dneska ne, já jsem fakt hrozně utáhlý. Z práce ne. A jaká vůbec je? Teda. Tak ty jich máš víc? Prosím tě. Honříku, pamatuj si, nejdůležitější je zdraví. A jo, to říkáš vždycky. Ty tati. A pak je to pro tebe to nejdůležitější. No a co myslíš, chlape? Když nejseš zdravý, nemá nic ceny. No a když seš zdravý, tak co? No, já jsem skromný. Já potřebuji dlouhou postel a střechu nad hlavou. A jedny žolíky, co? Honzíku, myslím, že jsem tě to špatně řekl. Víš, co pro mě bylo nejdůležitější? Mít někoho, komu bych mohl 100% věřit. Měl jsi? Měl. Maminku. A teď? No to záleží na tobě. Co řekneš ty? Ty tati, prosím tě, kde máš ty svoje lyže? No na chodbě. Promiň. No ale chtěl jsi jít spát. Pak si to řekneme. S tím bude ještě trápím, s tím chrapím. Kam jedeš? Jak víš, tak si potřebuji vyřídit nějakou věc. Nebrni! Já to na tebe řeknu. Trenérovi. Ty sketo. Ty bys to pak udělal? Klidně. Honzo. Nebrni. Nebuď na mě zlej. Já jsem to stejně dělala všechno, abys na mě žárlil. Víš co, pojď se mnou. Pojeď, můžeme přespat u táty. No jo, zůstaneme tam na noc.
Já bych stejně chtěla být nejraději s tebou. Pojď. Dřevní hmota určená na zpracování byla napadena hmyzem a houbou. No, taky nám lesníci začali odcházet do jiných oblastí. To víte, vědomí, že člověk dělá práci marnou člověku. Je to dobře? Člověku nedodá, ne? No a teď už ovšem máme techniku vynikající. Na kalamitních holinách se porosty obnovujou. Vysazujou se listnatý stromy. Co je? Jo. No? Vůbec nenudím vás, zajímá vás to? Jo, jistě, jistě. Jo. Já právě si říkám, to je program, že jo? No jo, program to... na desítky let dopředu. V lese musíte plánovat hezky dopředu. Co je? No to je náš sociolog. To je dobrý. Počkej. Ahoj! Koukám, že to je velký fanda do sánkarství. Vážně, jak jste to uhol? Vy jste tady vážně velice bystrý mladý muž. A není vám zima? Není vám zima, kdyby vám bylo zima, tak stačí říct tady něco na zářátí. Vypadáte stejně jako v posledním tažení. To si nevšimně, tati, to on vypadá vždycky. Nebude vám vadit, že se tady s panem Havránkem projedem? Já totiž držím slečně Marušce palce, víte, aby se v té desíce první udržela. To jí pomůže. Prosím. Nic, tam se jak dlouho děláte do sánkařství. Jak to myslíte, člověče? Radši pojďte, ono by to trvalo dlouho, pojďte. No, a Veverko! Moc mi to Havránka nezdržuj, já ho za chvíli budu potřebovat. To víš, že ne? Počkejte, já ti ho vrátím, co vidu. Jste ji neměl pouštět. Sakra, co vlastně dělá sociolog v lese? Taky. To nemá spací úpravu. To víte, že jo. Jo. No jistě. Tak kam jedou? Zastav! Mlejko, ty se zabiješ, zastav! Kam letí? Kam letí? Prosím, jde tak! No, to je jedna báseň. Ježiš, Marianne. Jak to ne? No ne, říkám ne. No. Jste žádný no, ne. Já už je v pořádku. Jakmile se s jednou odstl v mých rukách, tak to máš zajištěný. Moje jedno oko se na to nemůže koukat. Táhnu. Au. No, to bych tě taky radila. Je to prýznic. Prýznic, no. Kdybys potřeboval pomoc, tak zatru. Co to je? No věc cibulí. To je fakt cibule. No. Ježišmarja, to jsme dělali, no to nemůžu. Nedělej, to mě nemůžu, stejně víš, že to zbaštíš. No. Na mě se můžeš spolehnout. No počkej. Já to z tebe vyženu. Na choro blbý, na ty já mám nohy. Prosím, ty nic teď neříkej, já do tebe vidím. Tak ještě jednu a konec. Prosím, stačí, já se fakt z toho pozvracím. Ale to nevadí, hlavně když budeš zdravej. Prosím tě, ne. Ne, nemůžu, konec, nemůžu končit. Ježišmarja, to je hrozný. No tak ne, no. To víš. Já nemusím o nikom nic vědět a stejně vím, jak mu je.
Je ti zima? Jo. No, to jsem si mohla myslet. Tak se šoupni. Co je? No tak jdi dá! Co brbneš? Prosím tě. Jenom zahřeju. Já nechci zahřát. Co ty víš, co ty chceš nebo nechceš? Tak se tak prosím tě, kam lezeš mě? Lidleš pořádně, se musíš uzdravit. Tak... Lezeš do postele. Lezeš do postele. Lehni, nebo odkrajvej se, nebo se takhle nevypotíš, když se budeš pořád odkopávat. Ty to ode mě dostaneš, prosím, když se nakazíš. Ale nenakazím. No tak, mě... tak si lehni pořádně, nebo dostaneš ještě horší nemoce. Ale prosím, co bych si lehal? Prosím tě, já nechci, já ti to říkám. Prosím tě, vrať se. Vrať se. Ale prosím tě. Já ti říkám, opust postel. Opust postel. Dobrý den. Jo, ale jak to, že jste to nezařídil, jsou druhý pravčí? Já potřebuji razitko. Já nevím, co vy to tady máte za pořádek. Jsem to měl jasně objednaný. Když vám říkám, že nemám šoupa. Razitko, poznání trati. Počkej, já mám křižování. Hele, mladý, co myslíte, že vás budu ještě obsazen? To jsou lidi bezohlední. No, to je ale čurbes tady. Zvolíte, hoši. Já končím. A už to mám dost, tady mi to podepište. Ale venku vám to stojí. Nazdár. No neblbni, Lojzo. Já tu nikoho nemám. No co já teď s tím? To je tady ale bordel. No, když jsou lidi bezohlední, tak se nedivím, že je vinec. Jaký bezohledný? Hledajte, jaký bezohledný, to byste mě naštval, to myslíte jako na mě, jo? Víte, jak já už jsem dlouho na tom? Nechte mi, tohle by dřív žádnej mašinfíra neudělal. Dřív? No jo, to víte, že ne dřív, no tak. To víte, že jo. Protože dřív to byl taky mašinfíra pan někdo, že jo? Ani toho nemusel tolik znát jako my. A musí být odpočinok. Teda hlavně měl právo na to i dřív na odpočinek. Soudruhu, výpravčí, co mám dělat? Je po 11. může. To jsem vám říkal, že tady nemám šoupák, přijďte večer. No. Dobrý vám. Ty čeho, packu vůbec nevidím. Ty tady máš maníka. Ten to zvládne, ne? Ocem. Tak kde je náčelník? Já si budu stěžovat. Jednička, dvojka, trojka, čtyřka, pozitura. Kluci, vidět, já to musím nějak zařídit. Mám auta zajednaný na 4 hodiny. Kde je náměstek? Prosím vás, co se staráte? Náměstek je na stavědle. Má dost starostí. Nemá lidi. A vůbec, tady nemáte co dělat. Však já se vám taky na to vyprnu, když tak málo platíte. No. Máte tady, prosím vás. Kdo je tady od toho? Vy? Od čeho? No tady od toho, kolovazet. No jo, to jsme tady všichni od toho. Jo, na špinění už se dávno příplatky nedává. Je to bejvávalo, to už dávno, ne, paní? Co bych se na to podívala? Paní! No paní, co si vlastně myslíte, kde jste? Paní... No toho my tady nejsme. A to nejsou lidi. Nejsou lidi? Jak to, že nejsou lidi? A kde ti všichni lidi jsou? Všude se píše, že co nás přibývá, hromada statistik, jak se rozmnožujeme. A už mám toho. A kde jsou ty lidi? Asi se válí někde v kanceláři, že? Ani, co si do mě navážíš? Já to zoufou mám. Jak to je to? Mám toho plné zuby. Já si jdu stěžovat. Kde je náčelník? No co se děje? No? Tady. To je dost. Konečně někdo od foku. Podívejte se. Co jste mě udělali? Ne, nebo to se budu škodovat. Kdo si myslíte, že jsem? Myslíte, že jsem Bůh? Víte co, jděte s tím do čistírny. A když chcete, tak si můžete stěžovat, ovšem, když budete mít svědky na to, že tam ten flek nebyl už předtím. Teda podívejte, já jsem to myslela, že vyřídíme si to po dobré, ovšem, ne, dobře, my se uvidíme jindy. A jinde. Uslyšte. Asi jsem někde viděl. Aha. Nejste mi ten dostal? Jak to? Vy jste ve službě? Ano, a co ten svetr? A co to máte na sobě? Sundejte to! No ten svetr! Co to máte? To je poznání.
A jak toho poznání využijte vykonat? Poznání tratě? No nevím. Ale co to vidím? Vy jste se narodil na Šumavě. Pokud si vzpomínám, říkal jste posledně, že jste z Vizovic. Já se omlouvám. No co? Já jsem měl strach, abych... No vyjadřete se. Aby mě to nezmátlo. No co zmátlo? Já jsem vás měl zmást, nebo kdo? Ne, abych nebyl zmatený. Ne, ta protekce, no. Jaká protekce? Já jsem měl právě strach, aby... Kdybyste mě nějak jako... No co? Že bych třeba si potom myslel, že to tady je lepší, než to je ve skutečnosti. No. A co se budu rozčilovat? Tak abys věděl, zařídím, abych dostal tu nejhorší trať. A bude pořád lepší, než ta, na které jezdil tu dědek, který přesto zůstal věrnej, až do smrti. Ty máš nějakýho dědu na Šumavě? No. Jenomže ještě není po smrti, on si mě zase asi někdy splet. Já se vám taky na to vyprdnu. Taky mi málo platíte. Nebrblejte, paní Lomáčková, nebrblejte. To víte, dráha to není fabrika. To chce cit, lásku a pružnost. No, já jsem pružná až dost, koukejte se. Jenom potřebuju trochu uznání. Ale to mi taky, babi, to mi taky. Jen se zkuste usmát na náčelu a uvidíte, jak se na vás zazubí. Vážení pročetové a prvé, to jsou 23. Postrk vám přesune ještě jeden vagon, opakuji. Vážení pročetové a prvé, to jsou 23. Postrk vám přesune ještě jeden vagon. Hej, Fino, počkej, hledem si dávám ještě jeden vůz, je to odvídek. Tak to mě bouchnul 10-15 minut. A zrovna jdu poprat, tak to je pech, no. To vždyť já to nemůžu. Lidi říkali, že to je na levačku se sněhem. A to máme pro nemocnici, doktorka tady kolem toho běhá. Takhle dělaj. Já vám říkám, vážně bych tvrdil, že se ten vagon ztratil. A kdybych já neto, tak se snad ani ten vagon nemáš. Ráda, že seš to ty, prosím tě, na. Zastav si, já jsem si zlomila ryži. Na ty jdeš na prvé teď?
Já jsem si tam musí být do rána, ne? Takže jo, nechce, nevybavovat se a nastupovat. Prosím tě, jeď rychle. A proč tě neodveslo? Kdo? Ten idiot. Takže jsi nevyzrála, jo? Co pak to šlo? Prosím tě, to bylo úplně zbytečný. Jo, nezajímala vůbec, co já chci, sakra. Zprost jak jeden hornej. Prostě proč se utekla? On si prostě dělal, co chce, já si nenechá vůbec nic vysvětlit. Mě tam v zámku nadržel, mě tam celou noc. Co jsem měla dělat? A co tatínek? Ten? To bude to úplně jedno. On ho požádal o ruku a oni se potom bavili o nějakých zajících v pytlích nebo co. Každému to bylo fuk, že jsem se nevyspala. A že přijedu teďko pozdě. Že prej teď už na tom nezáleží. Prosím tě, nebreč. Ty to prostě nedokázali pochopit, no. Proč jsi si mysleli, že ho máš ráda? No proč bys to jinak dělala? No ty to chápeš, že jo? Ty to musíš pochopit. Prostě jsi to zavinil ty, no. Bojím se, že právě já. Já to vůbec nechápu. Prosím tě investovat sebe, když cokoliv cítím. No. Jaký to má smysl? Cože chci vyhrát, to je snad málo. Až nebezpečně málo. Pořád to tady děláte? Máte vůbec jízdenku? Nemám. No vidíte, tak si zbalte svý věci a odchod. Stejně tady máš firu, jenom zdervozňujete. Vyjďte, Niku. Čišmarja, co ty liže? Prosím vás, spakujte se a dokud lochu tam mám, to pěkně spočítám. Co jak to tady vypadá? Jedete domů? No jo, člověče, jak se mi to nelíbí. Já to nechci kecat, ale přidej. Hrko, že byla ta polovice zasněžená? Já právě myslím, že byla. Tak nemáš to myslet, tady musíš dělat, člověče. Dělej. No tady nemůžeš mít čas na nějaký zpomalený reakce. Přidej. Chlapi, co děláte? To se tady do toho museli takhle vlítnout? Co chcete teďka dělat? Podívejte si, jak to vypadá. Já jsem žádný předpis neporušil. Prostě. Předpis, prosím tě, jakkoliv bych o to neučil. Když je nebezpečí, tak vemu rozum do hrsti, ne? Co jsem měl dělat? Taková závěr, to se nedalo projet. Co ty víš, jestli to dá nebo nedá? Prosím vás, chlapi, nehádejte se a musíme tady volit. Takhle tady stát nemůžeme. Já nevím, tak vždyť jste... Tak já zkusím couvnout. Co myslíte? Jo, nic nemyslím. Jenom to pak na mě nesvádě, jo? Prokuřuje to. Takže jsme definitivně v lohy. Já blbec jsem chodil na to pivo. Jsem opět ráno. Ježišmarja. Já s tebou potřebuji mluvit. Oče, jsme si všechno řekli, ne? Nezdržujte, prosím vás, nezdržujte. Pojď. Já bych se ti chtěla pomluvit. Ale proč, o nic nejde v podstatě. Dobrý den, pane učiteli. Dobrý den, nazdár. Vy jste tady taky? On to co je, prostojíme. No nic, no, závěj. Jak to závěj? No závěj. Závěj, co pak nikdo neprotahuje, nebo co? Nikdo neprotahuje. On je to tam velký, nějak to sjel. No počkej, a co bude se mnou? Hergot, já tady přece nemůžu čekat, Honzo. Už tak mám kvůli tobě průšvih. Netročte tady, sedněte se, já tam ještě neublížím. Stejně tady chvíru jenom znervozňujete. Vytěníku. Ty jsi teda tak trapné s tím svým špehováním. Jsi fix. Prosím. Co mě do toho táhne? Já nejsem dneska ve službě. Neboj se, já už se tě nebudu na nic vyptávat. Takže co? Řekni mi prosím tě jenom jednu věc. Uvědomuješ si, kolik je ti let? Nemusíš se mě nějak omlouvat. No, tak to taky nehodlám. Já vím, že to není podstatné. Mraky se hnaly, z prudkosti stále stehnou. Bouře nestratila nic na své prudkosti.
ale zdálo se, že bičuje tyto neznámé končiny Tichého oceánu. Babičko, budeme už sáňkovat. Ještě tam nejsme, miláčku. Hele, chceš? To nám zbylo od včíra. Tam se nám rodí nějaká nová zápletka, viď? Babičko, zachráň je. Museli jen doufat, protože situace byla stejně nebezpečná jako v noci. Prosím vás, jak dlouho to může ještě trvat? My zatím bohužel nevíme, kolik tam toho tak je. Tak Honzo, to je hrozný, říkala jsem ti, že musíme vypít v horních kameničkách. Ten mě vyrazí. To si tě sice neříkala, ale na situaci to nic nemění. Ježišmarja, tak já nevím. Já jsem půl pěšky usunul. Kdyby se chodila pěšky, posaďte se. Já taky sedím a taky hrozně spěchám. No to pojede za chvilku, nebojte se. Škoda, my už jsme tam. Prosím vás, proč stojíme? Prosím vás, můžete... Prosím vás, s dovolením, já jsem něco zaslechla. Promiňte, já špatně slyším. Ale se to nebude trvat do šesti, vždy jsou tady děti. Je, klid paní, nebojte se. Nic nevidím. Hurá, já nebudu muset jít do školy! Zas máš sirky! Au, co mě zas běž? Prosím vás, klid. Ježišmarja, ty ono nás to zavalilo. No čoče, to je malé. No jo, no já něco totiž, něco spadlo, rozumíš, určitě. No to já se bojím. Já jsem musel, prosím tě, klid. Mistře, myslíte, že kdybych to víc rozjel, že bych tomu ujel, jo? Nevím, ale teď je to určitě pytli. Teda pánové, jestli je tohle to lavina, tak to je teda pěkně hustý. Co myslíte, jako že je husté? Nevím, já jsem chtěl přesvědět, co ty myslíš. Ale ne, on se asi myslí, že se udusíme. Proboha. Prosím vás, jak hapak lavina, to se jenom sesulo větší množství sněhu. To se není možné, aby to bylo celý zasypaný, já se zkusím dostat do zadního vozu. A nemyslíte, mistře, že by to bylo lepší tudy? No, ví, všechno jde, když se chce. Pořád blázni. A sakra, tady to vypadá. Pozor, ježišmarja lidi, vemte si ty děcka, běžte. Tak, a kdo pak si to se mnou rozdá, co? No? Tak ti myslíš, že nás najdou? No já doufám, že tak brzo ne. Já nevím, že můžete být tak klidnej. Člověk, aby se bál. Ale babi, prosím vás, vždyť je to krásný, bace. Hm? Vidím, že se tamhle. No jo, dneska je jinačí svět. Jak to je jinačí? To se dřív nelíbala. Rozhodně neveřejně. Ono taky bylo víc parku, že jo? No vidíte, já jsem toho zrovna dneska chtěl tolik udělat. Ani mi to nepřipomínejte. Máte taky starosti s ústředním topením? Jak je to vlastně s ústředním topením? Vydrží to? Vás, že to zrovna zajímá, mladej. Já se vám divím. To já, když byl mladej, já žádný kamna nepotřeboval. Tak o teplo nemusíte mít strach. To s jídlem to už bude horší. Vidím, Niku. Prosím tě. Ty no, akorát čas na jídlo. Tati, já mám hlad. No, neruž mě teď, člověče, já se musím soustředit na hru. Mám se zvět zbytečně. To ty víš, co to hrábeš na úplně jiný straně. Ne, ty špatný straně. To jsem si vyzkoušet. Já jsem měl právě úplně pocit, já jsem cítil, že to křáplo tam. Tady musí jít mít to. Jsem si vyzkoušet, no. A co Jirka? Kdo se postará o Jirku? To ty jsi vzpomněl brzy tady. To už jsem dávno zařídila, ty. Brr. No jo, ty jsi byla vždycky inteligentní. Inteligence je schopnost přizpůsobit se, viď? No, tak proč to neděláš? Stejně je to sranda, viď? Že jsme
koupili ty teplý čepice. Jdu od pořádu. Prosím vás, nebíte to dítě. No, aspoň mu nenamrzne. Jeden se honí, schání jako blázen a najednou bim. A myslíte si, že mi to ta moje stará uvěří? Ještě jsem si nerozbil vejce. No, promiňte. Promiňte, já jsem opravdu nešel. Maria. Co ty vejce? No, prosím, no. Čekáme tě, je nutno zachovat klid, hlavně. Co? Ale teď vůbec nic nevidím. Promiň. Už mě nasadila? Zůstane křehké plavidlo hříčkou vln? Zajisté. Zajisté. Jen utěšíli se moře? Při kalamitě je důležité zachovat. Uklidnili se vychřice. Sakra už! Co jsem ti říkal, proč si nevemeš tu čepici, prosím co? Prosím vás. Zkus to sundat, ty! Může se zachránit loď před potopením uprostřed oceánu, daleko od každé země, kde by trosečníci mohli najít útočiště. Babičko, kde už nás v tom hrobečku najdou? Ale dítě... Já se to vykašlu, prosím vás, paní. Ať nás to vaše dítě přestane strašit. Tady se ani nedá hrát. Vás nedělejte, nedělejte. Kdo má strach, ať si zaleze pod lavice a my ostatní si zaspíváme. Ha! Přijdi Janok na crára juchajda a lelekoj. Prosím tě, co to tam děláš, Janku? No co s tím budeme dělat? Prosím tě, to je ona. To dostaje vyteče. Vždyť se tady utopíme. Pro boha. Je tady někde lékař? Je, a dokonce s celou koronární jednotkou. Zde? Kdo potřebuje pomoc? Já. No, že ty to samozřejmě nevidíš. Paní doktorko, jak dlouho vydržíme bez vzduchu? No prosím vás, to je směšný. Bez vzduchu nevydržíme vůbec. Nevydržíme, že? No. Zatím je ho dost. Nevydrž. Ale vypadá to, že vlastně bychom s ním měli začít šetřit. A už se vezete. Červený? Červený, trup, a sedma žaludka navrch. Prosím vás, nepodceňujme to. Buďme radši potichu, nemluvme, když je to tak nebezpečný. Ne, víš co, byliš si prdel, jo? A snad kvůli vašemu posranému vzduchu nebudou nakonec oddány ani flek, že jo? Já vám půjčím šálu na te. Vemte si to. Já jsem nevzala něco víc k jídlu. Já jsem chtěla něco upíct, ale pak jsem si řekla, neď se budeš štvát. Lidi se pořád jenom štvou. No, a kdyby to nestihli, tak se taky nic nestane. Jako teď. Je teplo? Jdeme zahřejně trošku. No řekněte, není nám tady dobře? Z toho spěchu jsou akorát ty všelijaký nemoci. A my jsme tady jako v sanatoriu. Nemám pravdu, paní doktorko? Co nám tady schází? No poslyšte, já jsem slyšel, že je nejlepší držet se u sloupku. Tam by to vydrželo díl. Ale já tady žádný sloupky nevidím. Ježíš, Maria, maminko, tatínku, kde jste? Já jsem tady. Prosím vás, klid. Oni u nás jedí. Oni určitě přijedou. Ježišmarja, lidi, neblázněte, co když je to opravdu váš? Honzo, prosím, Honzičku, zachraň. Já jsem si vždycky myslela, že na mě myslíš. Udělej něco, prosím tě, když to... Co si to dovolujete, nevidíte, že je unavený? No moment, no tak snad se nebudeme rvát tady. Nemluvte, prosím vás, co jsme si řekli. Tedy jsme v Pruseru, tak je nejdůležitější co? No přece láska. Kalukuje. Nepak, ten je po mně. Ty ti to maminka taky říkala, než tě zavřeli. Co tady bereš? Pojď ke mně. Maminka měla pravdu. Lidi by se opravdu měli mít rádi, vy. No jo, láska. Byla vždycky tvoje devíza. Babi. Tiše, miláčku. Nesmíme mluvit, nebo se udusíme. A já se počurám. No, prosím. Teď si vyber, co je lepší. Udusit se, anebo... Ale prosím tě, proč to takhle stavíš? To seš celý ty.
Přece nemusí být ani jedno, ani druhý. Hlavně se nepředposrat. A já už mám dost ty vaši blbosti. Já tady nebudu, já chci ven. Já si nemůžu dovolit prohrát kvůli vašu pitomí závěji. Prosím tě, nehysterči, prosím tě. Je, tam je, kdo je? Ty vole. No vidíte, co jsem říkal. Už jsou tady pro nás. Žijete? Žijou, žijou. A co bychom měli podle tebe dělat, co? Puste mě! Já chci ven, pojď pomoct. Tak Majko. Počkejte vlastně. Vemte jí tam tu šálu, jo? Jestli chcete, tak vás můžu jednoho po druhém převést na ližích přes tu obrovskou závěj. Co pak oni nám nepřijeli na pomoc? Ale přijeli. Co? Že přijeli, ale vykolejili. Co jinýho, lidi, to kalamita. Pojď sem, Milonko, pojď. Ale lidi, nebudeme čekat na žádnou pomoc. Uvidíte, že to půjde, to chce jenom trochu dobré vůle. Herko, co ta holka blázní? Ona na těch lyžích jede pryč. A teď my jsme bez nich úplně vyřízení. Kurník. Co se stalo? Já špatně slyším. Ona ujela i s lyžema. No, to jsem si mohla myslet. Ale jak to ty lyže jsou tamhle nahoře? Ale to jsou ty její zlámaný lyže. Komu ujeli lyže? Kdo má lyže? Já mám výcvik. No, no tak počkejte, já jsem na to vycvičenej. Kam se rozpej, co se, co? Co jsem ti říkal? Honzo, Jeničku, počkej, Honzo. Tak on mě zase uteče. Ne, tam. To je kačeno. A je to směla, co? Jo. Ta usta si určitě myslí, že už vyhrála. To je teda zase kalamita. Co teď? No co, co, kalamita. A to jsme snad už odborníci, ne? Nechceš taky zdrhnout, vole? No dovol. Co pak jsme sami? Nás tady potřebujou.